Trošku to přiblížit, jak se to dělá. Ve Zdorovách bylo přece baléreček tolik snad. V každém domě byl nějaký takový verpánek. No a to se čáralo na bílém vzor. A potom každá balérečka už věděla, když to obarvím na žuto, co na tém vzoru bude žuté, tak to zaléla, vytečkovala a dala do červené. Na červené půdě jsme potom v pozdější době dobarvovali ten vzor černou tužů. No, já si vzpomínám, jako protože mi na to také u nás ten verpánek byl a co matka jako malovali. Tenkrát to bylo ještě jako tak, že na té červené půdě muselo se to zalét a vařila se přírodní barva z olšových půrek. Ano. Že? To jsme měli na to starý hrnec. Litinový. A to se muselo zatížit. No, jak to bylo uvařené. A dalo se do toho za šestku vitrolín. A toto, když jsme malovali, tak toto černé, to jsme tam přidávali do toho vosku. Aby byl černý. A ano. Bylo to lepší vidět na ten bílém, když se to malovalo. Tak kolik malereček ve Zdorovách, tolik druhů vzorů. Ano. Nech je to na čtyři, to už jsem taky říkala, čtyři, pět, šest, sedm. Aj, co jsou. A to bych řekla, vážím si toho také, že i ty mladší děvčata malují a malují tyto znorovské vzory jako dál. A když se aj někde učí, vždycky se učá znorovské. Nikdy ne, jako jiné. A tak bych řekla, že se to udržuje a jsou ráda.